Nejhorší hráč roku 2019 velko nedávno hodnotil nejlepší jedenáctku roku podle FIFA, ale my se na to podíváme z trochu z jiného úhlu. V dnešním videu uvidíte sestavu hráčů, kteří byli podle mého názoru v roce 2019 nejhorší, respektive se od nich očekávalo, že budou předvádět top výkony, ale nakonec se jim to nepovedlo a tenhle rok se pro ně stal propadákem. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. V brance je to asi jasný, De Gea prožil pravděpodobně nejhorší rok kariéry. Spoustu chyb, jak v reprezentaci, tak v klubu, srazili jeho pověst za poslední rok prudce dolů a vypadl nejenom z kolonky nejlepší brankář na světě, ale celkově, dejme tomu, tý už není mezi top 5 nejlepšími golmany na světě a svými současnými výkony není ani v top 10, ale jménem ještě pořád jo. Svezl se z výkony United a ani zdaleka nedokázal navázat na formu z předchozích sezon. Dokonce bych tenhle rok srovnal s jeho úvodem po příchodu do Anglie. Zkrátka, jeho výkony nebyly na odpovídající úrovni a proto jsem ho vybral jako brankáře mýho týmu. Respektive ne mýho týmu, ale týmu, který byl nejhorší v roce 2019. Pravý back bude Švýcar Lichtsteiner, kterého po minulé šílené sezóně vyhodili z Arsenalu, respektive mu neprodloužili smlouvu. Novou sezónu začal v Augsburgu, ale nutno říct, že neprodloužení smlouvy v Arsenalu bylo ze strany klubu naprosto správný rozhodnutí. Měl být náhradníkem za Bejerina, jenže ten se dlouhodobě zranil, takže Lichtsteiner začal nastupovat pravidelně a byla to naprostá tragédie. To, že nestíhal fyzicky, by se v jeho věku ještě dalo pochopit, ale aby takto zkušený hráč dělal poziční chyby jako mladík z akademie, tak to už je neomluvitelný. Hodně dlouho jsem v Premier League neviděl horšího krajního beka a jsem přesvědčený, že ještě hodně dlouho neuvidím. Prvním stoperem bude Boateng z Bayernu Mnichov. Nějakým zázrakem se pořád ještě udržel v Bayernu, ale z reprezentace už ho teda vyhodili. Oficiálně už by neměl dostat žádnou pozvánku do reprezentace Německa, minimálně pokud bude Joachim Löw trenérem. Po katastrofální mistrovství světa a individuálně velice špatném roku také v klubu se není čemu divit. Začal být příliš laxní, dělal jednoduché chyby a především na něm nebyl vidět žádný progres. Stále to vypadá, že mistr světa, což je, ale bývalý a pouze jméno mu bývalé úspěchy nezaručí, nebo minimálně už v dnešním fotbale se na to nehraje. Druhým stoperem bude Mustafi z Arsenalu. On teda prožil už několikátý rok v řadě, kdy byl naprosto tragický a předváděl šílený výkony, ale ani v roce 2019 tomu nebylo jinak. Stále nedokážu pochopit, jak si mohl udržet místo v kádru Arsenalu, ale z velké části to bylo pravděpodobně díky tomu, že ho nikdo nechtěl. Na Arsenal v žádném případě nemá a v létě už očekávám jeho odchod, nebo respektive jsem přesvědčený o jeho odchodu, protože nedovedu si představit, že by znova zůstal v Arsenalu. Fanoušci už by ho asi odstřelili. A hlavně výkonnostně na to absolutně nemá, takže nevidím vůbec žádný důvod, proč by měl v Arsenalu zůstávat. Samozřejmě bude problém ho prodat, nikdo ho chtít nebude, takže upřímně nebude to mít Arsenal vůbec jednoduchý. Levý back bude několik let opěvovaný Marcelo, který bezesporu zažil nejhorší sezónu kariéry. V posledních letech patřil k nejlepším levým backům na světě, dokonce bych řekl, že několik let byl na tomhle postě číslo jedna, ale postupně se jeho vliv začal vytrácet a rok 2019 byl pro něj doslova katastrofální. Ze základní sestavy ho vytlačil dokonce Reguilón a o moc lepší není ani letos. Věřím, že v sobě má pořád kvalitu, aby mohl hrát na té nejvyšší úrovni, ale potřebuje najít motivaci. Teďka je otázka, dokáže ji najít v Realu Madrid? Do klubu přišel Mendy, to by měla být dostatečná motivace, protože teď už ani náhodou nemá jistý místo v základní sestavě. Jo. Mendy je zajímavý hráč, je to kvalitní fotbalista a možná tohle by mohla být správná motivace pro Marcela. Zkrátka koupili mu tam dobrý hráče a teďka je na něm. Chce být dvojka? Nebo odejít někam úplně jinam? Nebo se opravdu chce vrátit na to výsluní, na ten post číslo jedna, levý back v Real Madrid. Uvidíme, jak velkou bude mít motivaci, jak moc to bude chtít, ale momentálně rok 2019 pro něj určitě nejhorší rok kariéry. Uprostřed hřiště samozřejmě nesmí chybět nová posila Manchester United, Fred, nebo respektive nová. Do Anglie přišel před rokem a půl, ale absolutně se nedokázal prosadit. Ze základní sestavy ho dokonce vytlačil odchovanec McTominay a přednost dostává také chodec Matic, který se naposledy rozběhl v minulé sezóně. Každopádně od Freda se očekávalo hodně, přicházel za velký peníze, ale očekávání ani zdaleka nenaplnil. Slabý v osobních soubojích a přestože měl určité záblesky, při kterých se zdálo, že by se nakonec mohl prosadit a ukázat kvalitu, tak v dalším zápase udělal zase nějaký fail a minimálně zatím tempo Premier League absolutně nezvládá a nedokázal si zvyknout na anglickou ligu.
Nechci říkat, že on je úplně ztracený, protože ten potenciál v něm je, on to ukázal, ale minimálně zatím to byly pouze náznaky a nic dlouhodobého, žádná konzistence výkonu. Společně s ním bude tvořit legendární střed hřiště spoluhráč Matic, který v posledních dvou letech totálně odešel fyzicky. Nevzpomínám si hráče, který by běhal míň než právě Matic, respektive s menší intenzitou. Ten týpek snad nikdy není ve sprintu a celý zápas jenom vyklusává. Respektive celou sezonu, ne jenom celý zápas, jo. Když jsem u části s Fredem řekl, že se Matic rozběhl naposledy v minulý sezóně, tak se mu možná ještě přilepšil. Jo. S Chelsea přišel s obrovským očekáváním, měl fantastický vstup do angažmá, ale jak měl raketový úvod a pořád jsem ho chválil, protože on v momentě, kdy přestoupil do United, tak byl absolutně fantastický, tak o to tragičtější má závěr. Nebo respektive doufám, že tohle je závěr jeho angažmá v Manchester United, protože s těmahle výkony nemá nejenom na United, ale absolutně ani na Premier League, jakože na žádný klub v Premier League. Na pravém křídle bude utíkat další závodník Juan Mata, třetí hráč Manchester United v řadě, ale společně s Matičem a kolegou, který bude následovat hned jako další na pozici podhrota, můžou vytvořit trojici fantastických atletů v záložní řadě. Stejně jako Matic, tak i Mata přišel z Chelsea a taky na něj byly obrovské očekávání. Vstup do angažmá měl taky velice slušný, byl produktivní, dával góly, vytvářel šance a bylo to ještě za Moyese, takže tam se to extra počítalo, že vůbec někdo nějakým způsobem dokázal hrát fotbal. Ale postupem času se začal vytrácet až do současného stavu, kdy je nejenom neproduktivní, ale zároveň má pro hru minimální přínos, brzdí a je spíše na obtíž. Je to sice sympatiák, který vždycky bojuje, ale přestože ještě není úplně starý, tak je za Zenitem a nejlepší roky už má zkrátka za sebou. Nic extra už od Maty očekávat nemůžeme. Na pozici podhrota samozřejmě nesmí chybět Mesut Özil. To už je taková klasika, několik let nedokázal naplnit potenciál, který do něj fanoušci vkládali, a momentálně už do ní nevkládá asi vůbec nikdo nic. Přesto ale aspoň nějaký to malý očekávání máte, jenže Özil je rok od roku horší. Momentálně nemá pro Arsenal vůbec žádný přínos na hřišti, nebo minimálně na hřišti 100% ne. Jo dobrý, možná marketingovej, ale tam to všechno končí. Jo, pokud se podíváme, že je to nejlépe placený hráč Arsenalu. Mesut Özil je nejlépe placený hráč Arsenalu. Asi to není novinka, ale opakuju to, protože tohle zní hodně crazy prostě, aby Özil, který nehraje, nebo respektive absolutně nemá na základní sestavu a když už hraje, tak je to kvůli jménu, protože někdo doufá, že se znova probudí, tak je zároveň i nejlépe placený hráč Arsenalu. OK, tohle už je dost crazy, dost šílený a on samozřejmě prostě nemá čím moc překvapit. Já jsem přesvědčený, že i za rok v roce 2020 bude tady Özil v tom nejhorším týmu. A pokud ne, klidně mi to napište do videa za rok, uložte si tohle a napište mi za rok do videa, kdy budu dělat rok 2020 nejhorší hráči, že tam Özil nakonec nebyl, ale já si myslím, že tam bude a naopak vám to připomenu já, ale uvidíme. Každopádně levý křídlo máme další legendu Alexis Sanchez, a nep jak se stát z jednoho z nejlepších hráčů v Premier League hráčem, který patří k těm úplně nejhorším. Jo, v lize za rok a půl snad zapomněl hrát fotbal. Od té doby, co přišel do United, tak to vypadá, že zapomněl hrát fotbal. Nebo respektive on už ten půl rok předtím, než přišel do United, tak měl absolutně tragický, ale tak nějak obecně se očekávalo, protože mu nepovolili odchod do City v létě, tak měl fakt hodně špatný půl rok v Arsenalu a tak nějak se očekávalo, že OK, má špatný půl rok, dobrý, ale přijde do United, protože už v Arsenalu hrát nechtěl a tam bude skvělý. Jenomže on byl ještě horší po příchodu do United. Takže jenom takováhle vsuvka, co se týče Alexise, momentálně hostuje v Interu, nějakým způsobem už teďka dal první gól, nechal se i vyloučit, ale Conte ho kritizoval za přístup, plus zároveň měl zranění, takže ani z tohohle pohledu to pro ní nebylo úplně jednoduchý. Každopádně uvidíme, jak se prosadí v Interu. Já jsem přesvědčený, že on to v sobě má. U ní si jsem naprosto jistý, jenom nevím, co se s ním stalo. Nechápu, co se s ním za poslední dva roky stalo, jestli to bylo až moc velká pozice v Arsenalu, až moc velký hype, který okolo něj byl, protože on reálně jednu dobu byl nejlepší hráč v Premier League, jakože nejlepší úplně ze všech. A není to tak dlouho, je to 3-4 roky zpátky. Bohužel teďka už to není takový a uvidíme, jak se předvede v Interu, případně se vrátí do United nebo ho koupí někdo jiný. V útoku bude starý známý zabiják Higuain, který od ledna hostoval v Chelsea, kde se absolutně neprosadil a následně se vrátil do Juventusu, kde asi naprosto každý počítal s jeho odchodem,
Jenže pozici hlavního kouče nakonec dostal Sarri, který si ho samozřejmě udržel jako svého oblíbence z předchozího působení v Neapoli. Momentálně teda nastupuje v základní sestavě Juventusu, ale klasicky je to naprostá tragédie. V 6 zápasech se trefil jenom jednou a pochybu, že by se tady během sezóny nějakým způsobem rozestřílil. Ba naopak by mě šokovalo, pokud by i v závěru sezóny pořád nastupoval v základní sestavě. Každopádně v roce 2019 jednoznačně Higuain nejhorší útočník roku. Nebo minimálně, jak jsem říkal, jo, ono to neznamená, že tyhle hráči byli nejhorší na světě. Jo, ale bavíme se o hráčích, na který bylo nějaké očekávání, jak už jsem zmiňoval v úvodu, a oni ho nedokázali naplnit. Primárně se bavíme o hráčích, kteří hrajou v těch top klubech. No a nezapomeňte do komentářů napsat, jaká by byla vaše nejhorší sestava, pište tam, jak by vypadal váš nejhorší tým, napište to všechno do komentářů a zároveň můžete vybrat i jednoho nejhoršího hráče, který byl podle vás úplně nejhorší v roce 2019 ze všech, jako pro mě Alexis. No, pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.